Vítejte na poslední přednášce z diskrétní matematiky, protože to nahrávají, tak jak něco řeknu, jako to, že já vás tu míň, jako to neznamená, že už jste otrávený s tím, možná to taky znamená, že jste otrávený s tím z diskrétní matematiky, ale to znamená, že už jsem vás většinu vyzkoušel, že jo, prostě. A tady vidím nějakých pár lidí, který už jsem vyzkoušel a přesto přišli, tak to mě dělá obzvláště radost, jako, že jo, prostě, jako. Dobře, takže dneska si dokážeme dvě věty. A v podstatě každá spadá někam jinam, že jo. Ta jedna spadá do optimalizace. A když jsem kdysi tu přednášku koncipoval, jako, tak jsem si představoval, diskrétní matematika v prvním ročníku je něco jako úvod do jedné části jako pěkný matematiky, že jo? Tak se snažím prostě tam jako přednášet věci z takových, řekněme, které jdou různým směrem, že jo, prostě, který jako, takže to je jeden případ toho, že jo, jako optimalizace jako prostě je celá oblast, že jo, může člověk studovat optimalizaci jako objekt studia, dokonce na dvou místech, že jo, může studovat optimalizaci třeba na katedře aplikované matematiky, na malé straně, může studovat optimalizaci na katedře statistiky, že jo, to je nějaká matematická ekonomie a optimalizace, nebo nějak, tak se to jmenuje, že jo, to je obrovský obor, třeba, jako byla konference, loni na podzim byla konference v Berlíně, jmenovalo se to skromně, ISMP, International Symposium on Mathematical Programming, jako což je optimalizace, že jo, to nebylo programování počítačů, myslím, Mathematical Programming je prostě terminus technicus pro optimalizaci, nebo 2500 lidí, jako že jo, prostě, a převážná většina mluvila o konkrétních problémech, jako prostě typu, o kterým si právě budeme povídat. A ta druhá část, jako kterou, ta druhou větu, kterou doufám, že to teda dokážu, že jo, je věta, která skoro patří do elektrotechniky, že jo. A v podstatě se daleko podrobněji vypráví třeba na elektrofakultě, jako vysoké škole, ČVUT, že jo, jako, a v podstatě, když by člověk vzal knížky, které jsou tomu věnované, tak do značné míry, jako asi pravděpodobně, ten kontext elektrotechnický jako vítězí. Ne. Tak co to za věty je? Prostě víte, který jsou to, protože jsem říkal, co se máte doučit jako na zkoušku. A tohle, ta optimalizace, to je problém minimální kostry. A tahle ta elektrotechnika, že jo, to je prostor kružnic nebo prostor cyklů grafu. No, prostor cyklů nebo prostor kružnic, ani nevím, jak tomu tam říkáme. No a vlastně tady není vidět z těch názvů, není vidět, co, jak to spolu jako souvisí, že jo, prostě, co ty vlnovky vlastně znamenají, že jo, prostě, takže to je prostě vlastně cílem té přednášky. Pár komentářů jako o optimalizaci. Prostě v matematice, když se čujeme takového logického hlediska, je několik druhů otázek, že jo, prostě, ne. Otázka třeba, jestli platí to, že jo, ne. Otázka, je ten důkaz blbě, že jo, ne, prostě, to jsou typické jako prostě otázky, které člověk řeší, jako ne. A třeba platí to, že jo, to je převážně většina, není to tak úplně, že jsou nějaké fuzzy otázky a tak, že jo, jako ta odpověď je 0-1. Ano, ne, že jo, to je krásný na matematice, že jo, to je jako to většinou, matematika je čistá věda v tom smyslu, že na převážnou většinu těch otázek, které člověk řeší, tak je odpověď
jako přesná, že jo, která trvá, že jo, ne, prostě když se někdo někde narodí nebo špatně vyspí, nebo když někoho někde zvolej, že jo, takže se to změní všechno, ne, prostě jednou je to pravda, tak je to pravda, že jo, prostě, že jo, ne, jako a prostě, i když se potom zjistí, že to není celá pravda, že jo, tak jako prostě ta, to prostě, jako to je to, co udělali jako velikáni naši předchůdci, že jo, to, co udělali jako Gauss, to, co udělali, nikdo se jim dneska neposmívá, že to dělali blbě, že jo, ne, oni to neudělali všechno, že jo, jako, ale prostě je uctíváme, že vlastně to, čeho dosáhli, tak dosáhli a to stále platí, že jo, ne. Ale jsou jiné otázky, ne, jako v případě, že jo, že člověk ví, že ta odpověď není jenom 0-1, mě nezajímá, jestli to platí anebo neplatí. Já chci najít vlastně takový jako nejlepší řešení, já chci najít jako prostě něco, co by jako prostě bylo v jistým smyslu jako prostě nejlepší, že jo, prostě nejbližší přiblížení toho, že jo, ne. No a příkladem toho je, jestliže třeba se ta věc obohatí a jestliže zacházím s takzvanou sítí, že jo, ne, tak já když mám graf G, V, E, to je síla, co? Už se to jako, už se šasy otvírají šampus, jako, že? Jako, takže když člověk mluví o optimalizaci, to je aplikovaný, tak prostě už otvírají, už bouchají láhve, že? Takže když je, mám graf G, V, E a mám jako nějakou funkci, kterou si myslíme, že to je funkce, v daném případě to úplně jedno, čím je to ohodnocený, určitě to nemusí být nezáporný, ale řekněme, že to aby pro, řekněme, pro tu aplikační názornost, je to nějaká funkce, která každé hraně přiřazuje jako kladné číslo. Že jo? A já chci, takže ta situace vypadá jak, že jo? Prostě vypadá tak, že tady jsou ty puntící toho vrcholy toho grafu, ne? A na každou tu, tady jsou ty hrany toho grafu. A na ty hrany připíšu nějaký číslo, že jo, prostě nějaký číslo taky nějaký, který mě napadne, že jo, prostě pi, že jo, e, že jo, nějaký takový hezký n faktoriál, že jo, prostě, nebo 50 faktoriál, tak jako. A připíšu jako nějaký čísla, jako prostě. A to je to V, to je to dvojitý V. A tohle je to, jak dvojitý V, jako váha hrany E, si myslím, že je to dvojitý V. To může být opravdu váha, že jo, jak je ta hrana těžká, že jo. V nějakých amplích to třeba může znamenat, třeba když je to nějaký potrubí, že jo, to může znázorňovat potrubí, nebo nějakou elektrickou síť, tak to může znamenat kapacitu, že jo, ne? Nebo když je to dopravní problém, to může znamenat, kolik tam může projet aut za minutu, že jo, prostě, nebo jak je široká ta silnice, že jo, prostě to jsou jako, to může mít opravdu velice, velice konkrétní. To jsou důležitý, jako prostě, to nejsou výmysly, jako prostě, aby prostě, to se opravdu dělá, že jo, proto ta disciplína je aplikovaná a protože. A můžu mít teďka několik otázek, ne, já můžu mít třeba jako já vemu dva vrcholy x a y, že jo, a můžu najít, najděte cestu z x do y, řekněme cestu, co je cesta, že jo, x rovná se x0, e1, x1 a tak dál, až et, xt, což bude to y, tak, aby, mě nezajímá, jestli tam je nebo není, že jo, ta cesta. Mě zajímá, a tak, abych našel tu nejmenší, aby ta v součet těch váh, V, E, I od 1 do T, že jo, bylo minimální, nabývalo minimální hodnoty. To je prostě konkrétní otázka, že jo, já mám daný ten graf, tomu, že já jsem to nenapsal, ale tomu říkám teda síť, jako, že jo, když je to vážený graf, vážený graf a
nebo graf s váhami, nebo prostě má samozřejmě spoustu jmen, jako si může každý vymyslet, co chce, že jo. Ne, takže mám jako tenhle ten graf s váhami a v tomhle pro té zadání, že jo, to znám, to dvojitý V znám, znám ten graf, že jo, a mám se strojit, najít tu nejkratší cestu, ne. No není vidět, jak to najít, že úplně. A není to taky tak úplně jednoduchý a je to důležitá úloha, že jo, prostě, kterou člověk normálně řeší, jako, že jo, ne? Nebo ji neřeší, ale někdo ji vyřešil už předtím, že jo. Jako já, když jsem na malé straně, a tak prostě řeším úlohu, jak se dostat na Karlov jako co nejrychleji, že jo, ne? To dokonce závisí na roční době, anebo to závisí na denní době, že jo, ne? Jako buď to jedu tramvají, anebo jedu metrem, že jo, prostě jako na Pavlák, a když to nestihnu, tak se mu taxíka, že jo, prostě, že jo, to je třeba někdy, že jo, ne? To je prostě nějak, může být spousta možností a vlastně ty, třeba tyhle ty hodnoty se třeba mění v čase, že jo, podle toho, jak je Praha zašvihaná jako prostě dopravou třeba, že jo. No a tuhle tu úlohu, tu nevyřešíme, tu máte ve skriptíčkách třeba vyřešenou, že jo, ne? No to je slavný Dijkstrův argument, tuhle tu úlohu lze vyřešit jako prostě rychlým způsobem, že jo. Ale my si vyřešíme úlohu podobnou, a to je úloha, která s tím jako víceméně také souvisí, a to je jiná úloha, to je takzvaný problém minimální kostry. Takže teďka začínám mluvit o tom problému minimálním kostry. Takže když mám ten graf G, ještě jednou, když mám ten graf G, V, a předpokládejme bez úmy na obecnosti, předpokládejme, že je souvislý, to vám řeknu za chvilku, jako prostě, že vlastně, že to není žádný omezující předpoklad, tak řekneme, že kostra grafu G je strom tvaru V s čárkou, kde S čárkou je podnožina E. Tady jsem se nepřepsal, že jo, víte, už jako, že jo, jako po svých studiích jako jednosemestrálních na matfizu, že v matematice záleží na drobnostech, tady není čárka, že jo, jo. Jsem se nepřepsal, že jo, prostě zcela výjimečně jsem se nepřepsal. Já chci, aby ten strom obsahoval všechny vrcholy toho grafu. Takže je to strom, že jo, je to strom, který obsahuje všechny vrcholy a nějaký hrany toho grafu. Ne? Takže tadyhle v tom případě třeba ten strom by mohl být třeba jako tadyhle, třeba jako například jako takovejhle, používejte prstíčku ve svých sešítkách, jak říkám, že to může i tadyhle, to je třeba tohle je kostra. To není kostra, protože jsem zapomněl na jeden vrchol, ještě tadyhle, že jo. A jsou jiný samozřejmě, ne? Kolik pak má graf koster, že jo? Ta úloha je vyřešená, to se dá vyřešit pomocí nějakých determinantů, že jo? Se nedělám, ale my už víme speciální případ, jestliže to G je úplný graf s n vrcholy, tak G má kolik koster? Všichni víte, že jo? Jako zvláště, co jdou zítra na zkoušku, jako to má n na n minus druhou, že jo? N na n minus druhou. Protože když ten graf je úplný a obsahuje všechny hrany, ne, no tak to prostě, tadyhle ta podmínka je nic nezajím, nic neříkající a vlastně počítám jenom stromy na množině s n vrcholy, že na dané množině s n vrcholy, například 1, 2 až n, že? A to jsme spočítali posledně na to krásný Kellyův vzorec, že to je n na n minus druhou. Že? No což ukazuje, když si tohle člověk uvědomí, tak vidí, že takhle je, že prostě hledat ty kostry
nebo prostě vyšetřovat ty kostry, nemusí být tak úplně jednoduchý, že jo, protože ono je jich jako buchtiček, že jo, těch koster, že jo, ne. A když si řeknete, no jo, ale prostě to je proto, že ten graf je úplný, ale on ten graf může být bez újmy na obecnosti úplný, protože já tam můžu přidat hrany, že jo, další, že jo, jako, a prostě na těch hranách prostě můžu dát jako nějakou váhu, která třeba bude určovat, jako prostě, že ta hrana se stejně nepoužije. Jestliže zadefinuju ten problém minimální kostry, já ten zadefinuju teď, jako, nebo jako v tom zadání toho problému, aby ty hrany nehrály roli, takže to vysvětlím pořádně, takže problém minimální kostry, to je problém minimální kostry, jo, to jsem jenom, abych to nemusel celý opisovat, tak problém minimální kostry, anglicky se to zkracuje MST, Minimal Spanning Tree. To je vlastně pěkná historka. To je, ona zase tak matematická terminologie není tak úplně nevinná, že já jsem vám říkal, jako, že matematika je svobodná disciplína, každý si může říkat, čemu jak chce, že jo, ne? To jednak není pravda, musí udělat taky nějakou zkoušku, jsem tam občas a taky, když někoho potká, tak mu musí něco říct, aby tomu rozuměl, že jo, takže když jeden mluví papuánsky a ten druhý mluví jinak papuánsky a každý říká jiný termín, tak se nedomluví, že jo, ne? Takže to jednak není pravda, ale je to dokonce politická otázka, že jo, protože když bylo Německo, byly dvě Německa, že jo, ne, tak oni měli v podstatě v té moderní terminologii matematicky měl každý jiný názvy, že jo. A ten minimal spanning tree, nebo spanning tree se říkal jinak v západním Německu, jinak ve východním Německu, ne. Ve východním Německu se spanning tree, že jo, což je kostra, že jo, což je ta kostra, spanning tree se v západním Německu říkal aufgespannte Baum, jako napnutý strom, že jo, prostě, že je napnutý na těch všech vrcholech, jako, že jo. Tak tomu říkali na západě a na východě tomu říkali Gerüst, což znamená lešení vlastně, že to jako na, že vlastně ten strom je jako obalený tím lešením, jako toho stromu, že jo, tohle, že ten strom je jakoby prostě lešení nosný lešení toho grafu. No a teďka prostě se sjednotili, ne? No a co teď, že jo, teď mají knížku, že jo, tak se museli jako prostě dohodnout. Já myslím, že se ještě furt nedohodli, jako, ale vlastně bavili se o tom, jako, že jo, jako samozřejmě ty, jako každý o tom měl jistý důvod, ne? A my tomu říkáme tak trošku, jako jak Jirka Matoušek říká, trošku morbidně, tomu říkáme kostra grafu. Ne? No a problém minimální kostry je pro daný graf G, VE a váhovou funkci dvojitý V na hranách, třeba na R+, nalezněte kostru V s čárkou, tak, aby ten součet váh, že, z toho s čárkou, to znamená váh na té kostře, aby součet těch váh nabýval minimální hodnoty. Tak to není žádný problém, ne? Já ten graf mám, já tam mám ty váhy, jako tady, že jo? Tak já vemu všechny kostry, že jo? Těch je konečně, že jo? A prostě najdu tu nejmenší, že jo? Pro každou spočítám, kolik je ta váha, ne? A prostě akorát úha, že jo, ne? Ono je hodně, že jo, ne? A vy si teďka řeknete, tohle nespočítám ani jako ručně, to nespočítám hned ze začátku, že jo, a na počítači to nespočítám za chvilku taky, že jo, ne?
Tak prostě jakým způsobem, když si řeknete, no jo, ale to je proto, že máš blbej graf, jako takový grafy ve skutečnosti nejsou. To je taky pravda, že jo, úplný grafy jako v podstatě jako nebejvají, že jo, ty grafy třeba, který jsou odpovídají nějaký dopravní síti, z pravidla jsou takový roviný, že jo, to tam je kapitola ve skriptičkách, který se nekřížejí, že jo, si můžou být nějaký křižovatky, nebo nějaký nadzemní křižovatky, sem tam jich moc není, že jo, lidi nestavějí moc mostů, že jo, takže většinou je to prostě takovej roztroušený graf. Ale my můžeme říct bez újmy na obecnosti, že vám říkal tuhle zkratku, to je bez újmy na obecnosti, že to je BUNO, jako, to je šmotivovaný, to je Angličani píšou vlog, jakože jo, jako jsem od přírody závistivý, že jo, takže prostě tak my jsme jim to záviděli, tak my jsme vymysleli, že tomu budeme říkat BUNO, jako tak bez újmy na obecnosti, ten G, V, E, je úplný graf na té množině V, že jo. Proč? Protože já můžu, protože pro hrany, které nepatří do toho E, můžeme definovat dvojitý V, E, nějaký číslo, který neexistuje, že jo, který nějaký strašák, třeba nekonečno, že jo, nebo nějaký 10 na 10, že jo, jestliže ten graf má 50 vrcholů, že jo, ne? Něco, co je větší než všechny ostatní váhy, že jo. Stačí, že jo, že to je větší než dvojitý V S čárkou, pro každé S čárkou z toho E, že jo, to stačí, nebo. Jestliže prostě definuju, jestliže vemu dostatečně velkou tu váhu, tak já vím, že ona nikdy nebude v nějaký kostře, že jo, ne? To je on blázen by ji vybral, protože ona je hrozně těžká, že jo, ona je hrozně, hrozně velká, takže prostě se vyberou jenom ty ostatní a tak zná, že ten problém je stejný pro ten úplný graf jako pro ten původní graf. Takže to, že ten graf je úplný, to není jako žádná úlitba, to je spíš jako v těch vahách, že jo, ty váhy jsou. No tak jakým způsobem to vyřešit? No přesto je na to algoritmus, to je klasická úloha té optimalizace, jedna z prvních, jako, to je prostě to řešení, pochází z roku 1926, jako, a prostě to je dokonce slavná kapitola české matematiky, že jo? Protože první řešení vymyslel pan profesor Borůvka v Brně, že jo? Který celý život dělal něco jiného, že jo, to je prostě předtím, než lidi věděli, co je algoritmus, předtím, než věděli, samozřejmě, než co je počítač, že jo, nic takového nebylo, jako prostě to mluvili o postupu, že jo, on v celý v té práci, kterou on vůbec nemluví o pojmu graf, jako, že jo, ta knížka je, ten jeho článek je velice složitý, prostě má nějakých 30 stránek, jako, že jo, ale to jádro toho je velice, velice, velice jednoduchý, nebo jednoduchý je tak jednoduchý, že se dá říct jako v prvním ročníku. Jako a tím vysloveně předběhnul dobu, protože jako prostě se k tomu lidi vrátili až v 50. letech, jako když prostě vznikly počítače a kdy prostě jako se mezinárodně nebo lidi ve světě dostali cit pro úlohy, jako prostě co je to prostě algoritmus, co je to prostě rychlost, jako že jo. To samozřejmě bylo dřív, než byly počítače, nebo než se dostali do nějakého komerčního nebo do obecného použití, že jo, a už v těch 50. letech o tom lidi začali uvažovat, jako, a ten algoritmus, co si uděláme, je z roku 55, je to jeden z prvních, nebo jaký 56, řekněme, a pochází od pana, který se jmenuje Kraskal. To bylo docela, jako já jsem potom sám napsal několik článků jako o historii, vlastně jsou moje jediný články o historii, právě vzniku tohohle jako o Borůvkovi, ta situace je opravdu velice pěkná. To je téměř jako na Hollywood, jako to je na sfilmování, jako že Borůvka byl mladý kluk, jako že který dostal právě místo na univerzitě v Brně, jako a byl takový jako docela jako prostě znal spoustu lidí a taky znal kamaráda, měl v Jihomoravských elektrických závodech, jako a tenkrát na začátku 20. let
se prováděla elektrifikace vesnic, nebo elektrifikace Jižní Moravy se dělala, že jo. To, že jako v každé vesnici je elektřina, to nebyla pravda, že jo, prostě okolo první války, že jo. To právě vznikalo v té době, ne. A to byl velký čin, že Jižní Morava je bohatá země a to prostě nějak jako v podstatě byli okolo toho boje, jak se to má dělat, že jo, a prostě tam jako nějaký inženýr nebo vlastně profesor na technice v Brně jako dosáhnul toho, že se to dělalo, že tam bylo nějaký silnoproudý vedení, že jo, prostě nějak jako páteřní, a prostě okolo toho bylo, což byl revoluční čin, jako prostě nějak jako, který prostě nějak jako, to bylo jedno z míst, kde se to jako udělalo takovým způsobem poprvé v Evropě. A Borůvka měl kamaráda, který se jmenoval Jan Saxel, a ten mu dal úlohu, jestli prostě by se tam nedalo jako prostě, jako jak to udělat, jak ten návrh udělat, jako těch kudy vést tu elektřinu, že jo, ne? A nakreslím sem, jako, ne, prostě tady je Brno, že jo, a tady jsou vesničky, že jo, prostě někde, jako kdo to tam zná, tak je tam je hrozně hezky, že jo, prostě ten Valticko-Lednický areál, že jo, se krásně jezdí na kole. A teďka prostě ty jsou ty vesničky a kudy tam, jako prostě, aby se to celý pokrylo, tak kudy tam vést tu elektriku, že jo. Ne? Takovým způsobem, že jo. A v tom, jako... Všimněte si, že vlastně elektřina má takovou vlastnost, že to je trošku jedno, jestli se jde oklikou, že jo, ne? To je jako prostě jako spoustu věcí, jako že jo, když by třeba říkal, jako chci někam jet s autobusem, jako a říkal, no tak to pojedeš přes 10 vesnic a nejlepší to má, když pojedeš do Plzně přes Berlín, jako že jo, no tak to je prostě plný nesmysl, ne? Ale jako prostě elektřině je to jedno, že jo, v jistým smyslu a dokonce se teďka to děje, že jo, protože jestli čtete noviny, že jo, tak je docela problém, protože jak jsou ty větrné elektrárny v Německu, jo, který se okamžitě spustí, tak ty prostě si posílají elektřinu přes Čechy, že jo, prostě jako prostě v Čechách jsou s tím problémy, jako protože to napětí velice kolísá, jako a hrozí to, že prostě že to spálí nějaký transformátory nebo co, takže se budou nějaký nový budovat, ne? To je problém, že jo, tak elektřina prostě může jít dvoklikou, je to jedno, že jo, to prostě si to je jako to je jako internet, čo, ne? Prostě když píšu mail jako prostě svý vlastní ženě doma, tak já nevím, to jde přes Atlantu, že jo, nebo kudy to jde přes Ameriku, že jo, čertivý, kudy to jde. Ne? Takže prostě oni, ta elektřina, to je realistický model, že jo, a ten Saxel se zeptal jako Borůvky, ať mu s tím pomůže. A Borůvka to vyřešil, napsal o tom dlouhatánský článek, který mu nikdo nerozuměl, ale napsal do elektrotechnického obzoru, napsal jednostránkový článek, kde měl takovýhle příklad nějakých 40 vesničních takových puntíků a ukázal tam, jak se to hledá. Jako, takže ten algoritmus přesně viděl, jak se udělá. A to není na tom celý, z toho měl velkou radost, jako, že jo, prostě to byl jeho ten, a to okamžitě vzbudilo pozornost, překvapivě, že, jo, že to byla takový nová věc, že jo, prostě on to nazval o jednom problému minimálním. Vůbec tam nemluvil o stromech, vůbec tam nemluvil o kostrách, že jo? Vůbec tam nemluvil o grafech, že jo? Ale mluvil tam jasně o té úloze. Jako? A prostě to si každému líbilo. A vlastně okamžitě na to, za dva roky na to navázal jako pan profesor Jarník, tohle je jeho posluchárna, že jo? Jarníkova posluchárna, to je ten samý chlap, jako, že? Takže ten na to navázal a napsal taky z dopisu panu Borůvkovi, napsal o jednom problému minimální a ukázal, jak se to dá udělat jako na 1,5 stránky, jako, že? Prostě, jak se to dá udělat jednoduše, ten samý, a našel jiný postup na to. No a tak a tím opravdu oba jako prostě předběhli po 20 let, jako předběhli vývoj a oba jsou jako v podstatě za to velice jako citovaný a přestože Borůvka celý život dělal nějakou diferenciální geometrii, nebo geometrii řekněme, tak vlastně ten článek je úplně jako nejcitovanější jako z toho, co kdy udělal. Jako, a to není nic konec té historky, že jo, ne? A o tom přišla válka, že jo? Tam přišla válka a
jako prostě a jako český vysoký školy byly zavřený, že jo, ne, jako, že byly zrušený, ne. A ty v tomto momentě si jihomoravský elektrotechnický závody jako vzpomněli na Borůvku a nabídli mu práci, jako prostě, jestli nechce jako prostě pracovat pro ně za války, aby si prostě přivydělal, že jo, protože neměli, že neměl peníze, že jo, ne. Ale Borůvka už byl jako prostě, mezi tím už byl jako prostě ve světě, že jo, a prostě už měl asi jiný zájmy a tak si říkal, že radši napíše nějakou knížku, že jo, jako mezi tím jako za války, což taky udělal, že jo. A tak prostě to odmítnul, že jo, ne. A Saxol, ten prostě to byl, ten byl židovskýho původu, ten byl zastřelený v Kounicových kolejích jako v Brně, že jo. To je prostě opravdu, to je historka. A potom to samozřejmě pokračovalo dál. No ale to řešení jako prostě Borůvkový je jiný, že jo, i když z dnešního hlediska je nejrychlejší, v podstatě jedno z nejrychlejších řešení je Borůvkovo řešení. Ale my si ukážeme to Kraskalovo řešení, který je rychle, který je jednodušší na vysvětlení. A možná má takovou taky obecnější platnost, jako, protože to se jmenuje jako hladový algoritmus. Hladový algoritmus je, jak jsem řekl, to má obecnější platnost. Hladový algoritmus je heuristika, je návod, jako, že jo, jak řešit jakýkoliv problém. Že jo, ne? Dokonce je to návod, který lidi používají, ne? Jako prostě, jako když jdete na nějaký raut, nebo jdete na nějakou večeři, vás někdo pozve a chcete se chovat nezdvořile, ne? Tak prostě vždycky se prostě nejdřív sežerete jako prostě ty nejlepší chlebíčky, že jo? Prostě stále jako prostě se pokoušíte jako sebrat to, co se domníváte, že je nejlepší, že jo, ne? Prostě, že jo, to je... Tak to takhle jedná hladový algoritmus, ne? Hladový algoritmus na šachy je prostě hraj šachy tak, že pokud můžeš sebrat figurku, tak seber tu nejdražší figurku, že jo? Prostě, když můžeš sebrat královnu, seber královnu, když můžeš sebrat jako věž, seber věž, jako, že jo? Prostě podle toho, že jo? Což jako prostě to je způsob, jakým hrajou šachy malí děti, že jo, nebo děti, když už se naučí, jak ty figurky jako stojí, že jo, ne, jako zkušeně, jenom trošku zkušenější lidi ví, že se tahle šachy hrát nemají, že jo, nebo že se tahle hrát nedají, že jo, ne. Jako, ten hladový algoritmus, ten nezná jako prostě zdrženlivost, jako, že jo, no, rozmysli si to, jako, vemeš tu věž, jako, a prostě ono to bude mít nějaký fatální důsledky, že jo, ne, to je, jako, takže ten hladový algoritmus je, ale překvapivý vlastně, že pro tenhle problém to projde, že jo. A ten hladový algoritmus je následující, takže zaprvé seřadíme hrany E, já to za dle velikosti. Jako to je intuit, takže to znamená, že seřadíme, takže BE1 je BE2, že jo, a tak dál, až VEM. Takže nejdřív je seřadíme. Celá teorie, jako v teorii algoritmu, jako a v teoretické informaci řeší problém, jak to udělat, že jo, ne, to je setřídění, že jo, to je problém třídění, že jo, jsou prostě nějak, jako to je teorie sama po sobě, nemluvíme o tom, jak se to udělá, že jo. Samozřejmě, to je základní otázka, se musí udělat rychle, že jo, prostě, že jo, tak. Takže o to, tak seřadíme ty hrany podle velikosti, polož, E1. Položíme. A pro jeli EI definováno potom EI plus 1 rovná se. Jsou dvě možnosti, že nějaké možnosti tam musí být, že jo, ne, není možný, aby jsme furt brali jako co nás napadne, že jo, bude to rovno EI sjednoceno s EI plus 1. Jestliže
EI spolu s tou hranou EI plus 1 netvoří kružnici. A když tvoří samozřejmě, tak to nechám, že? Tak neudělám nic jinak. Takže já hledám minimální kostru a v tom algoritmu minimální kostra je strom, že jo? A kostrom je popsaný dvěma způsobama, že je popsaný, že nemá kružnici a že je souvislý. Že jo? Já se o tu souvislost nestarám, starám se o to jenom o ty kružnice. V každém kroku hlídám, že nevytvořím kružnici. Kdybych vytvořil kružnici, tak samozřejmě už nikdy nedostanu strom. Že jo? Prostě, ale jako prostě, když prostě mám, jako tu, já si hlídám jenom tu kružnici a spolíhám na to, že mi ta souvislost jako sama od sebe jako dojde. Že jo? Ne. No. No a ten za čtvrtý, že jo, prostě jako tvrdím, že V, E, M je hledaná kostra. Je hledaná minimální kostra. Minimální kostra. No to projedu ten. No. Jako to je hrubá, jednak to není zápis jako algoritmu, jako třeba v nějakým zápis algoritmu, že jo, který je obvyklý, není to samozřejmě zapsaný v žádným jazyce, že jo, prostě to je prostě slovní popis toho algoritmu, ale dokonce vidíme, že to ani nemůže, že to nemusíme dělat tahle jako úplně blbě, že jo, ne, protože já můžu, jsou různý vylepšení toho, já to můžu zastavit, v tom momentě, kdy těch hran je dost, že jo, ne? Já vím, jak ta kostra bude veliká. Tam má n minus jedna hran, že jo. Každý strom na n vrcholech má n minus jedna hran. To znamená, když ten graf má n vrcholů, takže prostě ten strom bude mít n minus jedna hran, tak já prostě až, když to EI plus jedna už bude velikosti n, tak to zastavím, tak já nemusím jít až do toho m, že jo. To m je kvadratický, že jo, to může být n na druhou, nebo n na dvěma, může být m to velký, že jo. V případě úplného grafu je to tak, že jo, a já to můžu zastavit, jestliže už dosáhnu m hran, že jo. Ale o to se nestaráme, jako že jo, to v podstatě jenom chceme ten algoritmus jako algoritmus popsat, ne. Takže to je popis jako hladový algoritmu. Já v tom ještě jednou, co já udělám, já prostě ty hrany seřadím, já hledám minimální kostru, já ty hrany seřadím, vemu nejlacinější hranu, vemu druhou hranu, pokud možno, pokud nevytvoří kružnici, no ona nevytvoří tu kružnici, tak ve druhou vemu taky. Třetí vemu za předpokladu, že s těma prvníma dvěma nevytvořila kružnici. Jestliže vytvoří, tak ji zahodím, ale prostě jestliže nevytvoří, tak ji prvním, takže prostě můžu pokračovat dál. Tehle, kdybychom si udělali v tom případě tohodle grafu, který jsem měl tady, tak jak by to vypadalo, že jo? Tak nejlacinější hrana je, já mám 7, že jo, 8, tak nejlacinější hrana je jednička, že jo, tady hledám 4, že jo. Druhá nejlacinější, to je prostě cvičení na to, jestli člověk ví kolik je pí, to je 2, že jo, takže druhá nejlacinější hrana je 2, že jo, ta se tady vyskytuje, je to podle velikosti, tak třeba vemem tuhle, že jo, prostě. Třetí nejlacinější hrana je 2, to je tadyhleta, že jo. Čtvrtá nejlacinější hrana je E, že jo, děkuju. Takže tam vezmu tuhle, že jo. Potom přijde na řadu 3, že jo, 3 a něco, to je pí, že jo. No a tu nemůžu vzít, jako ne. Pí z pí. Takže to je zakázaný, že jo? Ne. Po pí přijde na řadu 4. 4 je taky zakázaná, že jo? Jako. Po 4 přijde na řadu 7. Přijde na řadu 8, že jo?
No a teď se můžu zastavit, protože jsem pokryl všechno, že už mám dost hran. Že? A kdybych pokračoval dál, tak prostě 50 faktoriál taky musím zamítnout. Že? Ne? A to je nejlacinější kostra. Že? Ne? Tvrdím. Ne? A to musím dokázat. Že? To není vidět, že tohle to jako funguje. Já myslím, že právě, když to člověk vypráví, nebo zúrazní tu hladovost v tom, tak je vůbec podivný, že to funguje. Ne? Tak ve světě to tak není, že jo? To je jako, když prostě člověk většinou, jako když chce něčeho dosáhnout, tak na voko se tváří, jako že ho to nezajímá, nebo že to nechce a ve skutečnosti potom to spolíhá na to, že když se nebude někdo dívat, takže si to sebere, že jo? Ne? To je prostě, to je hloupá strategie, že jo? Takže proč takovýhle problém, kde se vyskytuje tolik možností, tak proč takovýhle problém vlastně funguje? To je svým způsobem překvapivá věc. Že? A to se samozřejmě dneska tomu je rozuměno, že? To je takzvaná teorie matroidů, která vysvětluje, které úlohy přesně je možno vyřešit pomocí hladového algoritmu. Takže bychom chtěli dokázat, že jo? Takže věta hladový algoritmus nalezne optimální řešení. Jak to udělat? Že? To je svým způsobem závažná otázka, že člověk neví, jak do toho trošičku. Že? To je prostě optimalizovat, chci zjistit, že součet nějakých čísel je minimální, že jo. To je přesně na to, jakože by ten hladový algoritmus neměl nějak projít, to přeci nemůže záviset na těch malejch, že jo, prostě třeba je tam jednička, že jo, a nejlepší řešení je, že tam bude nějaký řetěz dvojek, že jo, prostě, že jo, ta jednička tam nebude, že jo. To je jako prostě ten důkaz je, že se dokáže něco silnějšího, což naštěstí tady platí. Důkaz je následující. Takže nechť S čárkou, je, který taky se řadíme jako E1 s čárkou, E2 s čárkou až EN, řekněme ET s čárkou, je výsledek hladového algoritmu. Výsledek hladového algoritmu. Tak nejdřív trošičku si zafilozofujme, co ten výsledek je. Že? Ne? Tak předpokládám, že se to tam někam někde napsal, že ten graf je souvislej. Bez úmí na obecnosti můžu předpokládat, že ten graf je souvislej. Jak? Jinak to nedefinuju, že jo? Jinak by to nebyla kostra, by tam byl nějaký les, že jo? A to prostě je snadný zobecnění nebo snadná modifikace, tak modifikace. Takže předpokládám, že ten graf je souvislej. A tohle ta množina celé jistě neobsahuje kružnici, že jo, ne? Protože jak byla vybudovaná, že jo, já jsem tam dal první hranu, druhou hranu, já jsem v každém kroku hlídal, že jsem nevytvořil kružnici. Takže tahle to nemá kružnice, takže ten V s čárkou nemá kružnice. A tvrdím taky, že V s čárkou je souvislý. A proč pak? Ne. Proč pak? Kdyby ne, tak ten V s čárkou má dvě komponenty. Kdyby ne, tak V s čárkou má větší než dvě komponenty. Tady jsou. Ne. Jsou komponenty V, možná ještě nějaký další, že jo? Ne. Ale ten graf je souvislej, že jo? Ne. Ten graf sám je prostě souvislej,
Tak po nebu jsou prostě, já to prostě vemu, jsem to řekl trochu špatně, vemu prostě tady jedna hrana, tady je, a vemu ten zbytek, jako všechno, co zbylo, jako, že vemu, to je jedna komponenta a všechno, co zbylo, to nemuselo být ani souvislý, že ne? Ten zbytek, ale ten graf je souvislej, sám, ne? To znamená, že tohle není možný, tak tady musí být nějaká hrana, že ne? Tady je nějaká hrana, je. Ne? Musí být. Protože to jinak prostě není možný, aby ten graf, když je souvisel, byl ze dvou kusů. Že? To je jistě, jako tam musí být hrana mezi tím, že se teda to spojí, aspoň spojí něco. Že? Ani po téhle přidání to nemusí být souvislý, ale jako... Takže tam musí být nějaká hrana mezi tím. Ta hrana má nějaké číslo, to je nějaká hrana. Tý. A já jsem na tu hranu řekl ne. Já ji nechci. Ne? A proč jsem to řekl? No jsem řekl blbě, ne? Protože když tam tu hranu přidám, v tom momentě, kdy jsem ji uvažoval, tak tam nemohla být kružnice, protože ta kružnice tam není ani na konci. Jako prostě ta kružnice, tady prostě není, že jo? Tady prostě já jsem, tohle je most, že jo? Jsme uměli vidět o mostech, že jo? Jako tahle ta hrana tvůj je mostem toho grafu, ta neleží v žádné kružnici, a já jsem jí přesto zamítnul. Ona neleží v žádné kružnici toho grafu S čárkou sjednoceno E neobsahuje kružnici. A E byla zamítnuta. To znamená, že ona ani na konci nebyla kružnice, a to prostě já jsem jí v nějakém momentě, kdy prostě přišla na řadu, že jo, ta hra na E, tam nějaký index, že jo, tam měla nějaký, to bylo nějaký EI, tak v tom momentě já jsem řekl ne. Ale jediný kritérium, jak jsem mohl říct ne, je, že tam byla kružnice. Že jo. A ta kružnice tam není, to tam nebyla v tom momentě, protože ta nebyla ani mnohem později, že jo, to tam nebyla nikdy. Že jo, prostě v tom, až do konce. Jo? Takže ten graf souvislý. Tuhle úvahu vlastně udělám ještě jednou, když budeme dokazovat tu optimalizaci. Dobře, když budeme dokazovat tu minimalitu. Tak tím jsme ukázali, že to, co jsme našli, je skutečně strom. To má nějaké důsledky, že jo? My víme, kolik to T je. To T je totiž N-1. Ne? Podle věty, která charakterizuje stromy. Takže to je dobrý, takže dokažme, já to začnu psát tady, možná se mi to sem nevejde, a tak to potom dokončím na té druhé tabule. Tak teďka chci dokázat, cílem naším je dokázat, že ta kostra je skutečně minimální. Takže nechť, a to je docela kouzelný, třeba nechť s háčkem používejme jako toho, že čeština má spoustu hezkých diakritických zamínek, jako, takže jako to je VE s háčkem, že jo, E s háčkem je množina E jedna s háčkem, E dva s háčkem, a tak dál, až E N-1 háčkem je minimální kostra. Tak já jsem našel, já jsem našel hladovým algoritmem s nějakou kostrou. Já už vím, že je to kostra, jo, ne? Já chci teďka dokázat, že ta kostra je minimální. To nevím. Prostě možná ten hladový algoritmus je blbě. Že jo, ne? Prostě mi to nenajde. Že jo. Prostě tak jsem vzal jsem nějakou minimální kostru. Jinou. Že jo. Tak očísluji si to zase, že to jde po váhách, jako VE1 s háčkem je menší nebo rovný VE2 s háčkem a tak dále. N-1. Co je cílem? Cílem je ukázat, že součet váh EI s čárkou i
od 1 do n minus 1, že je menší nebo rovný než součet vah EI s háčkem i od 1 do n minus 1. Já chci ukázat, že ten hladový algoritmus nedají nic horšího, než to optimální, no protože tohle to je optimum, to je to nejmenší, který nevím, jak najít, že? Tak já vím, že tady platí rovnost. Jako menší už nemůžu najít, tohle je minimum. A já chci ukázat, jako, že ten hladový algoritmus najde něco, co není horšího, než to minimum, no tak to zná, že tam je dokonce rovnost. Jako. Ale já to prostě, já budu dokazovat, že tam je menší nebo rovno, že? To, že je tam rovnost, to plyne z toho, že to je háčkovaný, háčkovaný je, to je zadarmo. Že jo, to je. Jak tohle udělat? Když tohle vidíte, jako, to je složitý. Že jo. Protože tady se optimalizuje, tady se sčítá vlastně přes n čísel, že jo, přes, no, přes n minus jedna čísel a právě ten, to není jasný, že jo, jak prostě vlastně toho dosáhnout. A my dokážeme více, dokážeme, a to je jádro toho důkazu, dokážeme dokonce, že? To píšu v závorce dokonce, dám na to vykřičník, dokážeme dokonce, že dvojitý V EI s čárkou je menší nebo rovný než dvojitý V EI s háčkem pro každé I, pro I od 1 do až minus 1. A to je jádrem důkazu. To je. Že to jde, že jo. Já ukážu víc, že jo. Když to samozřejmě bude tohle platit, tak prostě bude samozřejmě ten součet taky menší nebo roven, že jo. A naštěstí, to je vlastnost té úlohy, to nemůžete použít vždycky, že jo. Ne, nemůžete to použít třeba při šachách, že jo, prostě, že jo. To je jako, tam, kde ten hladový algoritmus nefunguje, tak to použít nemůžete. Že jo, jako prostě tam se optimalizuje celý ten součet. Ale v tomhle, téhle situaci, což je vlastně ještě jednou té úlohy, jako mohu, stačí dokázat, a potom to platí, že jo, prostě vlastně té úlohy, že tohle to budeme schopni dokázat, že to je vlastně po složkách. Že jo, přesně. No, tak to ukážeme to jako prostě pro postupně, že jo, to uděláme jako pro jako prostě indukcí, že jo? Tak pro i rovno 1, ne? Pro i 1 to platí. Co bylo to E1 s čárkou? E1 s čárkou byl absolutně absolutně, že jo, tady je trošičku, jestli tady je něco složitýho, teďka prostě hrany jsou označený třemi různými způsoby, že jo, některý. Některý hrany jsou označený jako EI, některý jsou označený jako EI s čárkou, a to může být ta samá hrana, že jo, ne, s jiným indexem je I a taky ta samá hrana může mít háček, že jo, prostě, že jo, to je jako. Ale co bylo, co je E1? E1 je tahle hrana, E1 s čárkou, to je tahle hrana. To je hrana, která má úplně nejmenší váhu ze všech, ne? No tak ať už ta zháčkovaná jaká chce, ta E1 zháčko, ať už je jaká chce, tak určitě nebude mít menší váhu, že? Takže pro I rovno 1 to platí. Je to tak? Jste se mnou? Souhlasíte s tím? Jo? Takže pro E1 to platí. Tak nech to platí, nech to tady si udělejme nějakou muří nožku, aby jsme si na to vzpomněli, jako na tuhle tu nerovnost, to je muří nožka, že jo, takže tohle, takže nechť muří nožka, platí pro 1, 2 až i minus 1. A předpokládejme sporem, nechť by to neplatilo pro, nechť muří nožka neplatí pro jí. Co to znamená? To znamená, že platí opak, že dvojitý V E I s háčkem je menší, ostře menší než dvojitý V E I s čárkou.
Já budu pokračovat na druhé straně. Takže jsme jako v tom indukčním kroku, kdy prostě předpokládáme, že by prostě ta váha té háčkované hrany byla menší než ta váha té hrany, kterou jsme vybrali. A teďka uvažme EI minus 1, dvě množiny. EI minus 1, to budou hrany zčárkované, které byly dosud vybrané. EI minus 1, jako definice. Vemu tuhle množinu. No tohle, co je to za množinu? To já nevím, co je to za množinu, ale je to množina, která nemá kružnice. A to znamená, že tohle jsou její komponenty. To jsou komponenty toho E s čárkou I minus 1. No, jak označme třeba V1, V2, že jo, jako dál nebudu. Že jo, prostě. Jak je velký to E I minus 1? No to prosím, vím přesně, to je I minus 1. Jo. Jo. A je to součet těch velikostí těch VI minus 1, že jo? No nepíšu přes, co to je prostě, jestli chcete, já to nechci, tady máte nějaký VL, že jo, takže dobře, I od 1 do L, že jo? Já mám L komponent. Tak. A já uvážím hranu, já uvážím množinu EI s háčkem, to bude množina E1 s háčkem a tak dál až EI s háčkem. Jak je velká tahle množina? Tahle ta množina s háčkem, EI s háčkem, je trošku větší, ta má I hran, že jo? Ne. A teď začnu uvažovat, teď dávejte maličkej pozor, jako ty... Kde ty hrany leží, té množiny EI s háčkem? No já nevím, že jo, některý leží uvnitř, že jo? Ne. Kolik jich leží uvnitř? To EI s háčkem zase nemá kružnice, že to je strom, že jo, to se postupně vybírá strom, že jo, takže to nemá kružnice, to znamená, že to jsou hrany, které jsou na téhle množině, tady na té množině, která má velikosti V1 a nemá to kružnice, tak maximální počet je V1 minus 1, že jo? Počet vrcholů V1 minus 1. A nebo míň, že jo, ne? To znamená, že EI průnik třeba R nad dvěma, hrany, které leží uvnitř té komponenty, kterou jsem označil písmenkem R, tohle je menší nebo rovný než VR minus 1. Protože to nemá kružnice. To znamená stejné číslo jako tady. Ne? Ale tahle ta množina, to znamená, že tady leží nějaký počet, tady leží nějaký počet, tady leží nějaký počet. Dohromady uvnitř leží nejvíc kolik? Nejvíc tolihle. To znamená, že uvnitř i háčkem průnik sjednocení VR, já to nechci značit I, protože tadyhle jsem neměl napsat I, tady jsem neměl napsat R, protože se to plete s tím I. VR na dvěma, R od 1 do L. Myšleno tahle, že jo, průnik tohodle je kolik? Opa, strašidelně je menší nebo rovný než I minus 1. Málo, že jo, jedna zbývá. Ne? Ta množina, ta háčkovaná, ta EI, má I vrcholů, ne I minus 1 vrcholů. To znamená, že je tady jedna hrana mezi. Jo. A to je hrana E. A ta hrana E leží z toho EI s háčkem. A jaká je její váha? Váha toho E, já nevím, která to je. Já nevím, která to je, jaký je její číslo. Že? To nemusí být ta I.
Ale to hra na toho E je určitě, protože leží v tom EI, ty byly seřazený podle velikosti, je určitě menší nebo rovna než váha toho EI. Záčkem. A váha toho EI je ostře menší, záčkem je ostře menší než váha EI s čárkou. Teď se na to koukněte, že? Já jsem měl tuhle tu množinu a já jsem se rozhodoval, kterou hranu jako následující vyberu. A tadyhle byla nějaká hra na E a já jsem jí zamít. A proč jsem jí zamít? To jsem musel uvažovat před tou hranou EI. Jsem to postupně jako měl seřazený podle velikosti. Když jsem začal uvažovat tu EI, tak už předtím jsem musel uvažovat tuhle hranu. A já jsem řekl ne. Jo? A já jsem měl říct jo, protože ta kružnice se tam nemohla vytvořit. Ta kružnice nejenom, že tam nebyla v tom kroku, když to bylo uvažovaný, ta tam nebyla ani v tom kroku I, kdy už prostě byly uváženy třeba nějaké další hrany. Takže to je spor. Jo? Spor, měl jsem vybrat E. To je pěkný, že jo? To je úplně jiný takový důkaz, než člověk jako je zvyklý. To trošku má podobného s důkazem, jak jsme měli o takovou tu hru, že jo? Vlastně, jak jsme hledali ty cestičky, ono to taky... Ty algoritmy si člověk může představovat jako trochu jako hru, že jo, prostě samozřejmě. My jsme prostě dospěli k tomu, že jsme demonstrovali, jestliže by nedošla, prostě jestli je v tom indukčním kroku by neplatilo, co chceme, že jo, jako jestliže teda by nastala tato situace, tak jsme dospěli k tomu, že byly porušeny pravidla hry. Co jiného? Jako tahle to musí, takovejhle spor musí být, že jo? To je jako nic jiného k dispozici nemáme. Dobře, takže tohle to je prostě nějak jako minimální kostře, že jo? Prostě ne. No a rychle řeknu ještě tu druhou další větu. Si naběhnu, že jo, protože vy ještě z Gimplu, vy to všechno umíte, že jo, máte ještě za sebou jako středoškolskou fyziku, že jo. Já jsem měl naposled elektrotechniku taky na střední škole, že jo, potom už jsem to nikdy neslyšel pořádně, že jo. Tak, a od té doby už jsem to trošičku asi možná zapomněl, už bych možná tu maturitu neudělal, jakože, jako, a z fyziky. Možná ani s tím matematikou. Podívejte se, vlastně ten, co je přirozenějšího, ne? Máte, jako když máte takový gráfek, tak to je nějaký elektrický obvod. Čo? Může to vyjadřovat elektrický obvod. Ty fyzici tam vždycky kreslí ještě nějaký jiný písme, takový nějaký, tam dělají nějaký značky různý, že jo? Ale to prostě na to člověk jako v prvním přiblížení, jako to může, na to nemusí, toho nemusí zajímat. Jako, ne? No ale prostě jsou tam nějaký intenzity, že jo, prostě, že jo. A jsou tam nějaký potenciály, že jo, nějaký P nebo co, že jo, ne. A jsou tam nějaký zákony, že jo, ne, to jsou ty Kirchhoffovy zákony, že jo. Pamatujete si, měli jste Kirchhoffovy zákony? Měli, že jo, ne. A ty Kirchhoffovy zákony, Kirchhoff byl německý matematik, že jo, německý fyzik a matematik minulého století, a ty Kirchhoffovy zákony jsou v podstatě dvojí, ne. Ten jeden zákon jako říká, nebo je několik, ale prostě dva hlavní jsou, jako, nebo ty, o kterých chci mluvit, ne hlavní, je prostě, že to je jako, že na té síti dochází k nějakému toku, že jo? To ty intenzity se jako sčítají a to, co vteče, zase vyteče, že jo? Až na nějak ten zdroj nebo co, ale tak prostě jenom mluvíme nějakým zjednodušeným. No, takže ty jsou jako je to tok, jako intenzity se sčítají. A
A druhá je, že prostě, že když se veme nějaký uzavřená kružnice v té síti, takže prostě, že ty potenciály podle kružnice vynulují. Když je takhle člověk dokola, že jo, chvilku může jít jako nahoru, chvilku může dolů, ten potenciál se vynulují. Tahle přednáška není o tom. Ne? Ale je to pozoruhodná věc, se přihodit. Kirchhoff, jako 100 let před počítačem, jako se tohle to odvodil, že jo? Jako tohle to si všimnul, se proslavil, ale neskončil, že jo? Si všimnul, že mezi těma dvěma věcma je velký rozdíl. Ne? Jako kolik, a to v tom smyslu, kolik těch rovnic je, že jo? Těhle z těch rovnic, jako to, co vteče, to, co vyteče, není zas tak moc, že jo? No tak ta síť má, jako je jich moc, ale je jich tolik, kolik, jak je ta síť veliká, že jo? Jako těch rovnic je, kolik tam má vrcholů, kolik je tam těch bodů, kde dochází k nějakému štěpení a prostě, kde se, prostě je tam, těch rovnic je tolik, kolik je tam vrcholů. A kolik je těch druhých? No těch je jako buchtiček, že jo, těch je neskutečně, že jo, ne? Těch je nespočítatelně, že jo, ne? Prostě kolik je ten graf, jako ta síť, když je trochu složitější, že jo, tak počítám všechny kružnice v tom grafu a těch je příšerný, i dokonce v tomhle, těch je hrozná spousta, že jo, prostě tadyhle ty a potom takový nějaký jako prostě kružnice nebo takový jako, jo, prostě který v tom kličku, jo, že jo, prostě tam hrozná spousta těch kružnic, ne. Jedna z otázek, kterou někdy jako prostě v tom testu jako napísence je, kolik je kružnic v úplným grafu, že jo, ne, to je prostě astronomický číslo, že jo, to je daleko víc než stromů například, že jo, těch je prostě nějak hrozně spousta těch kružnic. No to znamená, že z praktického hlediska, což je pozoruhodný, že tohle toho Kirchhoffa vůbec napadlo, protože praktický hledisko žádný nebylo, že jo, prostě, tak, že by se to dělalo na nějakým počítači, že jo, to nic takového nebylo, ale i v praktického hlediska asi, že dělal nějaký příkládky, který dělal ručně, jako třeba, jako je tamhle, že jo, tak z praktického hlediska je tahle ta teorie, jeho teorie k ničemu, že jo, ne, protože to stejně neuvěří, že to, ne. A Kirchhoff si všimnul, že to není pravda, že prostě, že stačí to ověřit pro nějaký kružnice a to je prostě základem věty, která se nazývá, to, nebo struktury, která se nazývá prostor kružnic, jako v grafu a je to prostě nějak základem té věty, o kterých chci mluvit. Ne. Tak máme graf G, V, E a předpokládejme zase, že je souvislý. Základem trošku té úvahy je, že udělal takový trochu malý zobecnění jako pojmu kružnice. My řekneme, že nějaká množina E s čárkou je části E, je Eulerovská. Jestliže každý vrchol V je z V, má sudý stupeň v grafu VS čárku. Jestli u každého vrcholu tyhle hrany tvořej, jestli tě hrany sudě. A platí lema, který prostě použijem, který vlastně říká, že ty Eulerovské množiny jsou blízký těm kružnicím. Jako to lema říká, že S čárko je Eulerovská, právě když
a řekněme neprázdná. Je Eulerovská. Právě když existují kružnice, kružnice, řekněme E1, píšu jenom její hrany, že jo, až ET, tak, že tvoří rozklad té množiny E, takže sjednocení těch EI jedný do T rovná se tomu E s čárkou a současně ty EI, průnik EJ, je prázdná množina pro I, kdykoliv I je různý od J. Eulerovská kružnice. Ž. Co chybí? Není tak špatný, ne? Že tam jenom dva. Tak, je tam množina Eulerovská, jestliže existují ty kružnice. To je vidět, že jo? Ne. Důkaz. Jedním směrem je to vidět, když existují ty kružnice, my jsou neprázdný, no tak prostě každá kružnice přispívá k vrcholu dvěma nebo ničím, že jo? Ne, tak prostě ten se je sudej, tak tohle to je vidět, že jo? Jako, a tím druhým směrem, jako ta množina je neprázdná, že jo? Neobsahuje má všechny stupně sudé, že jo? To znamená, že to není strom a není to ani les, že jo? Protože každý, když je prostě množina neprázdná, tak musí mít nějaký koncový vrchol, že jo? Jako bych vzal ten souvislý kus, tak to by byl, tak by tam musel být koncový vrchol, který je stupeň jedna, takže jako prostě není to strom ani les, to znamená, že tam musí být kružnice, tu kružnici vemu, vyhodím ji a použiju indukce, že jo, ne? To je prostě S čárkou není strom, není les. A to znamená, že existuje kružnice E1 a pro E s čárkou minus E1 použij indukci. Jo. Takže jako prostě ten, tak zkráceně řečeno, to lema je jednoduchý. To znamená, že ty Eulerovské množiny vlastně jako by jsou jako zobecněné kružnice. Ty Eulerovské množiny jsou jako z jiného typu. Ta množina je Eulerovská, jestliže každý její souvislý čas se dá nakreslit jedním tahem, a takže, jak víme, a tudíž prostě se to dá dokázat taky jinak. Že jo, ne? A to znamená, že prostě ty Eulerovské množiny jsou vlastně disjunktní sjednocení, hranově disjunktní sjednocení kružnic. Ne? A co Euler udělal, co Kirchhoff udělal, opravdu tahle teorie náleží jemu, že vlastně z těch Eulerovských množin vytvořil vektorový prostor. Ne? No a tak, takže prostě, a to postupoval následující způsobně, to znamená, že vektorový prostor z grafu. Tak by se to mohlo jmenovat, že? Ne. Vektorový prostor z grafu. Tak já si vemu, mám ten graf VE a tu množinu E si nějakým způsobem očísluju E1 až EM. A já můžu uvážit, jako prostě můžu uvážit vektorový prostor M, dimenze M, nebo M člených vektorů, M člené vektory, vektory 0 a jedniček. Je to 0 a 1 vektorový prostor, takže to bude vektorový prostor nad tělesem obsahující 0 a 1, nebo prostě nad tělesem zbytkových tříd, jako modulo 2, že jo? Já nevím, jak se tomu říkali. V podstatě je to jednoduchý, jako prostě ty vektory jsou 0 a 1, a sčítám je a násobím je naprosto přirozeně, akorát 1 plus 1 je 0, že jo? Jinak všechno je ostatní, jak má fungovat. 0 krát 1 je 0, že jo? 1 krát 1 je 1, 0 plus 0 je 0, 0 plus 1 je taky 1, to je jediný, co vlastně se
nejčastější vlastně jako těleso vyskytující se v informatice. Takže to jsou M členy. To bylo třeba, to se dá udělat nad reálnými čísly, taky jako máte dokonce v těch skriptíčkách, ale uvážíme ty vyčlené vektory. Tyhle. A to víme teďka, proč to děláme, víme, že když máme nějakou podmnožinu té podmnožiny E, takže jí odpovídá, vracíme se úplně na začátek té přednášky, charakteristická funkce té množiny A, jo? A to je prostě, můžeme chápat, to je, která je definovaná tím způsobem, že chi a nějaký hrany je rovná se jedničce nebo nule a jednička je to, jestliže E je z A a jinak je to, když E není z A, tak je to nula. Jo? A to chi a jako prostě to je vektor, že jo, nebo funkce, to chi a můžeme chápat, že je prvkem toho VM. A připomenu vám, že jo, to jsme měli úplně na začátku, když jsme mluvili o počtu podmnožin, tak jsem vám říkal, že to je kouzlo, jako, že prostě že člověk může chápat jako prostě podmnožiny, jako prostě vektory, že jo, nebo funkce, že jo. A že to může sčítat. Jeden z principů inkluze a exkluze byl pomocí této souvislosti. A důležitá věc je, že chi a plus chi b je charakteristická funkce rozdílu, symetrického rozdílu A a B. To je vektorový prostor všech těch podmnožin. A teďka, to na tom není žádný kouzlo, to je jako prostě, tohle na tom není co vymýšlet, prostě všechny podmnožiny odpovídají 0, 1 vektorům. Ale to si všimnul Kirchhoff, že označme E, definujme jako množinu všech chi A, takových, že A je eulerovská. Vezmeme množinu všech eulerovských množin v tom grafu. A ta věta o prostoru kružnic hovoří, o tom já ji napíšu sem a potom to dokážeme na druhé straně, ale napíšu ji sem, abyste o tom mohli přemýšlet, zatímco to budu mazat. Jako, on dokázal větu, a to je věta, to je ta druhá věta dnešní přednášky. Že pro každý graf G, jako, který je souvislý, že jo, a vše v tom značení, který mám tady na tabuli, je pro graf G, V, E, který je souvislý. To není třeba tu souvislost, to mám tam pro jednoduchost. Který je souvislý, platí za prvé to E, to kroucený E, je vektorový podprostor toho VM. Za druhý, dimenze toho E je rovna, to je znamená maximální nebo minimální velikost báze toho E, je rovna počtu hran minus počet vrcholů plus 1. Ta jednička je proto, že je tam souvislý, jinak by tam byl počet komponent. A za třetí, báze E je tvořena elementárními kružnicemi. Kružnicemi vzhledem k nějaké, ale pevně zvolené, čo, k jedné teda, k nějaké pevně zvolené kostře grafu G. Že tohle je věta, kterou ve zbytku této přednášky jako chci
chci jako něco o ní říct. Jako. Takže vidíte, co se učíte v algebře, že ty vektorové prostory nejsou jako jenom, jako, že si s tím člověk hraje, nebo že to jenom jsou lineární rovnice, že jo, prostě to je obrázková věta. Že jo, prostě. A taky ten důkaz v podstatě bude obrázkový. Půvab té věty do značné míry je v té definici, v tom, jak to izoloval tu strukturu, že jo, jako když to člověk ví a má v tom trochu zručnost, tak to prostě jako může dokázat sám, jako dokázat sám, zvláště když neřekne, co je elementární kružnice, tak to řeknu teď, že jo. Ne. Tak co ti míním, že jo? Tak já mám ten graf G, V, E. Já si zvolím pevně nějakou kostru, já předpokládám, že je souvislý, proto předpokládám, že je souvislý, abych nemusel zavádět kostru nesouvislýho grafu, že jo. Tak to je hned kostra. Nenutně minimální, vůbec o tom nemluvím, prostě jenom kostra. Znáš, že to je strom, který obsahuje všechny vrcholy. Takový příkládek malej, takže to třeba může vypadat tahle, že jo. Člověk musí dát pozor, aby neudělal nějaký sprostej nebo politicky nekorektní obrázek, že jo. Jako třeba tahle, že jo. Tak, to je kostra, to grafu. A teďka vezměme hranu, která do toho grafu, která do té kostry nenáleží. To je E minus E s čárkou. Například tuhle tu. Ta hrana, když se tam přidá, známe jako prostě ekvivalentní definici stromu. Ekvivalentní definice stromu je to maximální graf bez kružnic. To znamená, že se tam ta hrana nemůže přidat, aniž by vznikla kružnice. Takže tam musí být kružnice. Že jo? Kolik je jich tam, těch kružnic, je jednoduchý nahlídnout, že tam jenom jedna ta kružnice. Jako, takže ten E s čárkou sjednoceno E obsahuje jedinou kružnici. Kružnici. A ta kružnice se nazývá elementární kružnice. Můžeme si označit třeba kružnici K. E, že jo, elementární kružnice. Určená E a tím a kostrou V s čárkou. A tu kostru jsem zvolil libovolně. Takže já tvrdím, že tyhle kružnice, nebo řekněme charakteristický vektory, nebo vektory odpovídající těmhle charaktery, všem těmhle s těm elementárním kružnicím, vzhledem k nějaký kostře, kterou jsem si zvolil libovolně, jako, tak tvoří bázi toho vektorového prostoru. Takže tím známe všechny ingredience té naší věty, že jo? Musíme jenom dokázat. Důkaz není složitý, že jo? Ale je hezký. Takže máme ukázat, že to je vektorový podprostor. No, proto musíme ukázat, že to je uzavřený na násobení, že to je uzavřený na skládání. Na násobení je to jednoduchý, že jo, protože jednak nulový vektor je charakteristický vektor prázdný množiny, prázdná množina hran je Eulerovská, protože každý vrchol má stupeň nula, tak to je v pořádku, že jo, takže nula tam je, že jo. Máme ukázat, že to je uzavřený na násobení. Násobení je jednoduchý, protože se buď to násobí nulou, anebo se násobí jedničkou, že jo. Jediná netriviální věc je, musíme ukázat, jestliže A a B jsou Eulerovské. Tak z toho plyne, že symetrický rozdíl, tak připomenu A minus B, sjednoceno B minus A, je Eulerovská.
Naštěstí definice eulerovské množiny, a to je kouzlo v tom, je přísně lokální, že jo, ne? To není nějaká globální vlastnost, jako, že, ten, že by se muselo ověřit všechny podmnožiny, ne? To se pozná u každého vrcholu. Já se kouknu na vrchol a kouknu se, kolik má kamarádů. Když má sudej počet kamarádů, je to eulerovský pro každý vrchol, že? Ne? Tak, no, tak si vezměme nějaký vrchol X, X je zve, a koukněme se, kolik tam sedí vrcholů u toho symetrického rozdílu. Tak se podívejme, kolik tam sedí vrcholů z toho A. Ne? Tyhle ty všechny leží v A. A potom tam jsou nějaký jiný hrany, že jo, který leží v tom B. Že jo. Ale ty se můžou, to je tahle, že jo? Ne? Ale samozřejmě, to je schematický obrázek, samozřejmě oni se můžou překrývat, že jo, ne? Takže tohle to je v B. Ne. No to znamená, že oni se překrývají, jako a tohle to je nějaký číslo K, že jo, se můžou překrývat, třeba se nepřekrývají, K může být nula, že jo, ne? A kolik je ten stupeň potom, stupeň to v tý symetrickým rozdílu, ten stupeň bude D A X minus K plus D A D B X minus K, což je teda D A X plus D B X minus 2K. To je sudý, od sudýho čísla jsme odečetli sudý, tak je to sudý číslo. Takže jsme ověřili, tímhle obrázkem jsme ověřili, že to je vektorový podprostor. Tedy je vektorový prostor. Tedy kroucený E je vektorový podprostor. A potom máme ukázat tu dvojku a trojku. No samozřejmě z trojky implikuje dvojka, plyne dvojka, že? Vektorový prostor, tedy jednička. Teďka máme ukázat jako tu dvojku a trojku. Stačí ukázat tu trojku, protože kolik je těch elementárních kružnic vzhledem k nějaký kostře, no to víme, těch je. Kostra má V minus jedna hran, že jo? A ty elementa, to znamená, že ty se nesmí použít a vemou si jenom ty hrany, které tam neleží, a těch je přesně E minus V plus jedna, že jo? Takže z trojky plyne dvojka. Takže máme dokázat trojku. Důkaz trojky. Tak máme ukázat, podívejte se na ten obrázek, máme ukázat, že ta množina je nezávislá a že generuje, je to báze, že jo, tak je nezávislá a generuje, že všechny ty elementární kružnice, že jsou lineárně nezávislí a že generujou každou, že dostanu každou eulerovskou množinu jako součtem těch elementárních kružnic. A to je pěkný, že jo, proč pak jsou lineárně nezávislí, ne? No teď vemte si tenhle obrázek, šo? Lineární nezávislost. Vemte si ten obrázek. To je elementární kružnice tohleto. To je elementární kružnice, třeba to K, to je E, a to je elementární kružnice K. Ta obsahuje tyhle čtyři hrany. Ne? Ne. A vemu nějakou jinou elementární kružnici. A kde ta elementární kružnice leží? No ta obsahuje nějakou jinou, to znamená, obsahuje nějakou jinou hranu a potom hrany té kostry. To znamená, že žádná jiná elementární kružnice nemůže obsahovat tuhle hranu. Jo. No to znamená, že ten charakteristický vektor té elementární kružnice nikdy nemůže dostat jako součet jiných elementárních kružnic. Jo. Jo. Protože tahle ta hrana má jedničku jenom pro elementární kružnici tadyhle tu, žádnou jinou. Lineární nezávislost, neboť
E, v elementární v KE, leží pouze v KE. V žádným jiným, že jo? To je takový jednoduchý případ lineární nezávislosti, že jo? To je jako když prostě potom děláte nějakou ortogonalizaci, že jo? Tady jsme v podstatě našli, jsme udělali rovnou nějaký elementární úpravy, jako prostě měli jsme štěstí, že jsme našli dobrou bázi, že jo? Ta báze už je udělaná tak, že prostě je tam souřadnice, která jako je, která v jako ta, jak ta báze vypadá, že jo? Ta báze je tadyhle je ten, tady je ta kostra, že jo? A teďka tadyhle je diagonální matice, že jo? Jako to jsou ty, tak vypadají vektory vlastně těch ale potom nemluvím, to jenom říkám, že to je prostě, že se na to člověk může taky koukat. Takže lineární nezávislost je jednoduchá. Proč to generuje? Dávejte pozor. Vemu si nějakou množinu. Vemu si množinu třeba C. Nechť je teda Eulerovská množina. Dejte mi ještě sekundičku. To naposled, že jo, tak to mi zase nemůžete vzít, když je konec, jako, tak ještě minutku. Jako, nechte, se omlouvám. Jako. Takže vemte si nějakou Eulerovskou množinu. A vemte, udělejte součet x a x k e, kde e leží v c, minus E s čárkou. No takhle, vemte si součet všech charakteristických vektorů elementárních kružnic, které přísluší hranám toho té Eulerovské množiny mimo tu kostru, no tak v té kostře ty hrany, elementární kružnice jsou jenom určený hranama mimo tu kostru. Že jo? Takže tohle z toho, vemu takovejhle součet, že jo? A já bych chtěl dokázat, že tohle z toho je vlastně to C. Že jo? A já si vemu k tomuhle přičtu charakteristický vektor té množiny C. No a teďka koukejte. Tohle z toho je Eulerovská množina. Nebo je to charakteristický vektor Eulerovské množiny. Tohle to je Eulerovská množina. To znamená, že tohle z toho je charakteristický vektor nějaký množiny, kterou označím třeba D, a ta D je Eulerovská. Ale kde ta D leží? Kde ta D leží? No, čerti ví, že jo, ne? Ale ty hrany, které C, které leží mimo to S čárkou, které neleží mimo tu kostru, ty jsou všechny tady. Že jo? Protože každá leží jenom v jedné té elementární kružnici, takže v tomhle součtu každá hrana mimo se vyskytuje, a plus ještě nějaký hrany té kostry, takže tadyhle se vyskytuje každá hrana v tomhle součtu, v téhle Eulerovské množině se vyskytuje každá hrana mimo to S čárkou, která leží v C, a rovněž tady. To znamená, že to D leží, je podmnožina S čárkou. A je to Eulerovská množina. Takže to D leží v kostře. Že? A kdyby bylo neprázdný, tak je to spor, že? Protože každý strom má koncový vrchol. Ne? S jedinou výjimkou, jestliže je prázdný. Že? To znamená, že to D je rovný prázdný množině. A když to člověk přečte zpátky, tak to znamená, že to C je rovný součtu těch elementárních kružnic, což jsme měli ukázat. Že? Ty fyzici v tom 19. století to je docela mazený kuci, jako, že to je pěkný. V obrázkové vidíte, že prostě ten lineární algebru člověk může dělat jako jenom pomocí obrázku.
Dobře, nechme toho, to je poslední přednáška, bylo mi potěšení vám přednášet. Děkuji vám, že jste se se mnou vydrželi taky vy. Mějte se hezky.